Milé kolegyně, vážení kolegové, dovolte mi, abych vám jménem expertního panelu poděkoval za množství připomínek k hlavním směrům revize RVPZV. Ten počet nás mile překvapil, protože jich došlo více jak 3600. A protože chceme každou připomínku zodpovědně vypořádat a se všemi se seznámit, je evidentní, že nám to zapracování bude trvat o něco déle, než jsme původně předpokládali. Tedy kromě poděkování mám na vás i jednu velkou prosbu. Vydržte zhruba do poloviny června, kdy vám naše zapracování představíme.